Nová generace televizí NEO QLED od Samsungu nabízí mini LED posvícení. Mini. Je to dobře? To vám hned povím. Když mě řeknete mini, tak mám pocit, že dostanu něco osekaného, ošizeného, možná úsporně řešeného, ale rozhodně ne v plné palbě. Samsung NEO QLED nabízí mini LED posvícení. A já vám řeknu, proč je to skvělá zpráva. QLED je vrstva kvantových bodů v LCD displeji. Výsledkem je 100% objem barev. Mini LED je nová LED technologie, která pracuje se 40x menšími diodami. Tím pádem se jich tam vejde 40x víc. Výsledkem je přesnější kontrast v kombinaci s vysokým stupněm HDR i detaily. Co to pro nás znamená? Znamená to pro nás detailnější zobrazení, znamená to mnohem přesnější kontrolu zobrazení při nejvyšších rozlišeních, jasnější a živější barvy, lepší HDR, prostě výrazně lepší obraz, a to i v nejvyšších rozlišeních, proto nové modely nejdou po 4K. A co 8K? 8K televize jsem já osobně nijak moc netlačil, obsahu natočeném v této kvalitě zdaleka není tolik a přišlo mi to spíše jako marketingová nálepka. To mění procesory, které jsou díky umělé inteligenci schopny obraz dopočítat. Je to svým způsobem magie. Samsung ji použil už u předešlých modelů. Nyní přichází vylepšený procesor NEO Quantum. Nárůst výkonu vám naznačím v jednoduchých počtech. Zatímco dříve procesor využíval jednu neuronovou síť, nové NEO Quantum jich do procesu dopočítávání zapojí 16. 16 neuronových sítí. To je masivní nárůst nejen výpočtu, ale pro nás především výsledné kvality obrazu. Covidová doba nám přinesla mnoho životních změn. Jednou z nich je určitě home office. NEO QLED televize umožní díky funkci PC on TV ovládat váš počítač přes televizi, klidně vzdáleně. Stejně tak jsou nové telky připravené na videokonference, kdy budete vidět své kolegy opravdu detailně. Jestli je to výhoda, záleží samozřejmě trochu na tom, s kým pracujete, ale obecně musím říci, že udělat takový conference call, neboli konkol z pohodlí obýváku, může být velmi příjemné. Ale abych vás nestrašil jenom prací, Samsung samozřejmě myslel i na hráče. Samozřejmostí je gaming mod. Zde s možností změny poměru stran na 21:9 či dokonce 32:9, ať jste více a hlavně lépe ve hře. Majitele nejnovějších konzolí potěší podpora HDMI 2.1, která umožní rychlejší tok informací mezi televizí a konzolí. Pokud máte telefon Samsung, čekají vás další vychytávky na propojení, ale Galaxy smartphony nejsou podmínkou, abyste si tuhle telku užil naplno. Já jsem ale ready. Stejně tak soundbary Samsung vám pomohou propočítat zvuk, ale už v základu si můžete nastavit inteligentní sound systém a televize uspůsobí prostorový zvuk tvaru vašeho pokoje. Jemným problémem klasických LED technologií může být zobrazení černé. Díky plošnému podsvícení nikdy nebyla úplně 100%. Nová generace umí takzvané lokální stmívání, což znamená, že kde má být černá, tam budete mít černočernou. Co se týče věrnosti zobrazení, jde Samsung ještě dál a splňuje barevnost DCI-P3, kterou se řídí americký filmový průmysl. Vy tedy uvidíte film přesně tak, jak tvůrci zamýšleli. A dál? Pokud jste neviděli moje předešlá QLED videa, zkusím vypíchnout zajímavosti. Já jsem ocenil OneBox řešení, kdy k televizi vede jenom jeden kabel a veškerá další zařízení pak připojujete k boxu, který můžete s klidem někam schovat. Dojem z luxusní a super tenké televize vám pak nebude jezdit změť kabelů. Ale vás určitě bude zajímat, jaké modely jsou dostání. Základní rozdělení je na 8K a 4K. 8K už jsou skutečně naprosto elitní televize. Naopak 4K nejsou nejlevnější, to netvrdím, ale je to prostě nejnovější generace a na telku do obýváku na mnoho let dopředu to není nesmysl. Mnoho věcí a funkcí už beru u takových televizí jako samozřejmost. DVB-T2 tuner. Aplikace na Netflix, HBO Go, O2 TV, Voyo a samozřejmě je to chytrá televize se vším, co k tomu patří, včetně hlasového ovládání nebo možnosti instalovat další aplikace. Největší parádou Samsung NEO QLED je ale zobrazení. Díky mini LED diodám je přesnější, živější a dynamičtější než kdy dříve. No a s novým procesorem je schopna televize dopočítat obraz až do 8K. A víte co? Já se na ní jdu podívat ještě na showroom, kde jsme samozřejmě nechtěli natáčet s jinak povinným respirátorem.